Kopřivnici najdeme v Moravskoslezském kraji. Místní agendu 21 realizuje již od roku 2004. Město s téměř 22 tisíci obyvateli tak patří mezi nejstarší realizátory u nás. Setrvání ve vysoce hodnocené kategorii B v roce 2020 potvrdilo hned na další 3 roky. Za úspěchem stojí vzájemné provázání všech 11 sledovaných oblastí udržitelného rozvoje. Podporu místní ekonomiky a podnikání považují experti dokonce za excelentní. Místní agenda 21 znamená komplexní a systémový přístup k udržitelnému rozvoji města. To, že jsme excelentní právě v oblasti podpory ekonomiky a podnikání, souvisí především s historií města, která je úzce spjata s automobilovým průmyslem a zejména tedy s firmou Tatra. K naší historii se hlásíme nejen v rámci vzdělávání, ale akcentujeme ji zároveň i v oblasti cestovního ruchu. Spravujeme 3 stále muzejní expozice věnované odkazu slavných rodáků města a také historii výroby dopravních prostředků na území města Kopřivnice. Jsme finančním partnerem v projektu, v rámci kterého v letošním roce dojde k otevření nového muzea nákladních automobilů značky Tatra. Kopřivnice aktivně zapojuje místní podnikatele a investory do veřejného dění. Konzultuje s nimi koncepci udržitelného rozvoje města a podporuje ve společensky prospěšných a charitativních projektech. Pořádá rovněž takzvané Kopřivnické dny techniky, kde mohou místní firmy prezentovat svoje aktivity široké veřejnosti. Od takových akcí si město slibuje zvýšení zájmu mladých lidí o technické obory. Velmi oceňuji proaktivní a entuziastický přístup zástupců města Kopřivnice při podpoře podnikání, lokálního trhu práce a zaměstnanosti. Zástupci města staví na svých dlouholetých zkušenostech a na aktivitách, které se mi již v minulosti osvědčily. Snaží se sbírat podněty od místních podnikatelů, pracují s nimi a snaží se řešit jejich potenciální problémy. Vybudovali jsme například průmyslovou zónu o rozloze 80 hektarů, která je již téměř zaplněna novými investory. Přitom ale nezapomínáme na sociální oblast a životní prostředí. Kopřivnice se může pochlubit hustou sítí cyklostezek a cyklotras. Úzce spolupracuje s okolními městy a obcemi a společně propagují turisticky atraktivní značku Lašská brána Beskyd. Město Kopřivnice staví svůj udržitelný rozvoj na dlouhodobě realizovaných a osvědčených aktivitách. Nenáhodou je držitelem kategorie B místní agendy 21 už 14 let v řadě a má nakročeno k tomu, aby postoupila ještě výš.